Běžné středeční dopoledne se 25. listopadu proměnilo v kulturní předvánoční zážitek. V kulturním domě v Brumovicích se konalo vystoupení žáků základních škol v rámci mikroregionu Opavsko-Severozápad. Slavnostního zahájení se ujal předseda mikroregionu pan Aleš Salibor, který společně se starostou obce Brumovice přivítal všechny zúčastněné. Dovolte mi, abych zahájil dnešní kulturní akci, kterou pořádá mikroregion Opavsko-Severozápad. A hned v úvodu nám dovolte, aby jsme se představili. Mé jméno je Aleš Salibor a jsem předsedou mikroregionu. Vedle mě stojí manažerka mikroregionu paní Jurita Žáčková a vedle stojí místní starosta Brumovic František Kuča. Starosta obce Brumovice pan František Kuča v krátkosti představil zázemí obce a přidružené okolní lokality. Takže já si myslím, že už mnoho pěkného bylo řečeno. Já bych vás nechtěl zdržovat, ale jenom v krátkosti pár slov. Samozřejmě vás všechny tady vítám u nás v Brumovicích. Hlavně vítám naše děti, naše vystupující. A jenom bych si dovolil říct pár slov o naší obci. To znamená, aby jsme věděli, kde se dneska nacházíme. Nacházíte se v obci Brumovice, která má 1500 obyvatel, skládáme se ze tří části, Brumovice, Skrchovice, Úblo a máme ještě dvě chatové oblasti, Pocheň a Kolno. Účelem akce bylo vyzdvižení dovedností dětí na prvním stupni základních škol. S organizací celé akce se začalo již v měsíci květnu. Jednotlivá vystoupení uváděla manažerka mikroregionu paní Judita Žáčková. Pěvecké a taneční vystoupení podali žáci základní školy Brumovice a Stěbořice. Děti základní školy Hlavnice si připravili scénku Otrávená koza z krkonošských pohádek. Následovaly divadelní scénky v podání dětí ze základních škol Neplachovice a Velké Heraltice. Ještě chvíli je to tady, dočkal jsem se za své vlády, nádherného syna. Lidi, to je psina. Snad ti mozek zatemněl, moudrý králi. Kdyby si mléte pohleděl na mou věru, vždyť máš přece krásnou dceru. Cože, ženská, první dítě? Ať blesk rychle uvodí tě. Ale králi... Diváci ocenili i hudebně dramatické vystoupení dětí ze základní školy Úvalno. Vesnice, to naše Úvalno, je pěkná vesnice, bydlí se v ní dobře velice. Stále se něco spravuje, oslavuje, buduje, může za to naše radnice. Podívat, rádi vás uvidíme, vidíme, a s písničkou veselou, na upálo zvyšlenou, veselé vás teď pobavíme. Šikovní účinkující byli odměněni za své pěvecké, herecké i taneční výkony, kterých se zhostili na výbornou. Ceny předával předseda mikroregionu pan Aleš Salibor a starostové obcí. Vystoupení se zúčastnilo mnoho diváků, mezi kterými nechyběli ani starostové členských obcí mikroregionu. Závěrečné poděkování patřilo všem, kteří se na přípravě i samotné realizaci kulturní akce podíleli.
Finanční prostředky přicházely nejen z řad obcí. Hlavním organizátorem se stala obec Brumovice, která ve spolupráci s firmou Vitaminátor připravila zázemí pro kulturní akci v předvánočním čase. Na všechny účinkující čekala po náročném výkonu malá svačinka. Takže byla to druhá akce mikroregionu Opavsko Severozápad, zaměřená na kulturu, na vystoupení dětí základních škol, které mohly a měly dobrou příležitost předvést mezi diváky z řad opět těchto škol, jak umí pracovat, jak co se ve škole připravili za vystoupení. To vše dneska tady mohli předvést. Myslím, že to dopadlo velice dobře. Bylo to krásné vystoupení, které bylo provázané hudbou, divadlem, tancem a všichni, kdo zde dneska přišli, tak mohli vidět krásné vystoupení. No, samozřejmě, určitě, super se vystupovalo, úplně super akce. No, já si myslím, že se vydařila. A jak já vždycky říkám, ono nejde o ten cíl, ale o tu cestu a myslím, že na dětech to bylo vidět, že je to baví a bylo to fajn před Vánoci. Tak vystupovalo se mi dobře, bylo tu hodně dětí a já myslím, že to bylo super. Tak dnešní akce z mého pohledu byla velice vydařená, školy se mohly mezi sebou porovnat, vlastně vidět, s čím přicházejí další, s čím přicházejí jiní, mohli vidět, jak vystupují jiní a myslím si, že i dětem se to velmi líbilo a i my jako starostové, pokud teda můžu mluvit aspoň za sebe, tak hodnotím to jako velice úspěšnou akci. Takže mikroregion Opavsko Severozápad se snaží podporovat aktivity dětí a aktivity i mládeže, ale i jiných spolkových uskupení. A toto vystoupení kulturní bylo jednou z akcí, která doufám se nám podaří někdy v budoucnu zopakovat. Už v minulosti jsme realizovali sportovní vystoupení a i jiné kulturní vystoupení, takže letos v roce 2015 to bylo kulturní vystoupení dětí základních škol a my moc děkujeme za to, jak se nám tady předvedli a myslím, že všem se to líbilo a navodilo nám to pěknou vánoční atmosféru. Z Brumovic Markéta Tylová.